Pořídit si dron do firmy a využít jeho možnosti naplno je od ledna 2021 díky nové evropské legislativě konečně možné a díky nám i snadné. Celý proces je opravdu velmi jednoduchý a pro vás okamžitě aplikovatelný. Představte si, že máte vlastní drony, máte vlastní piloty, což jsou vaši zaměstnanci, například stavbyvedoucí, kteří se denně pohybují na stavbách. Kdykoliv chcete zaměřit skutečné provedení stavby, je to snadné, rychlé, bez čekání a zvládnete to sami. Stavbyvedoucí vezme firemní dron, jednoduše nastaví požadovaný let, odstartuje misi a dron podle předem naplánovaného autonomního letu pořídí sérii fotografií k dalšímu zpracování. Jakmile dokončí svoji práci, sám přistane. Pro vaši představu, získání dat na kilometru liniovky trvá kolem 20 minut. Pilot, nebo chcete-li váš zaměstnanec, zbalí stroj, z SD karty jednoduše nahraje fotky do našeho portálu AVAC a zaměření je hotové. Stačí mu k tomu jen internet. Následně přichází na řadu naše parketa, a to je fotogrammetrické zpracování vašich dat. Vaše zaměstnance tak dále nezatěžuje časově náročná odborná práce s těmito daty, ke které je navíc potřeba výkonný hardware a odpovídající software, a mohou se plně věnovat své práci. My se naopak specializujeme na zpracování dat z dronů pro stavební a geodetické společnosti a máme k tomu veškeré high-tech vybavení. Výstupy zaměření vám dodáme rychle a bezpečně skrze náš datový portál AVAC, kde s nimi můžete dál pracovat. Data jsou zpracována na území České republiky a jsou transformována do českého souřadnicového systému SJTSK podle platných pravidel a jejich přesnost je stejná jako měření geodetickými přístroji s RTK připojením. Hlavním výstupem je několik desítek milionů přesně zaměřených bodů vaší stavby. Díky fotogrammetrii si nese každý bod svoji barevnou hodnotu a v modelu se tak promítá reálný, viditelný stav vaší stavby. Díky našemu systému můžete měřit profily, výšky, plochy, objemy a srovnávat je s předchozími modely, a to vše z vašeho počítače, tabletu nebo i mobilu. Další užitečné výstupy jsou georeferencovaná ortofota, například s vloženým situačním plánem a výškové, digitální i vrstevnicové modely. V neposlední řadě vám vzniká mnoho fotografií vaší stavby v daném čase. A abychom nezapomněli, vaše budoucí piloty odborně proškolíme na provoz bezpilotních letadel a připravíme je na získání pilotních zkoušek, které jsou kompletně online. Praktické proškolení na práci s dronem a nastavení autonomních letů s vámi zrealizujeme přímo na vaší stavbě. Je to jednoduché a zvládne to každý. Ve spolupráci na projektu Drony na stavbu tak máte k dispozici nástroj, který vám zajistí rychle dostupná měření v době, kdy vy potřebujete, rychle dostupná data v AVAGu a další ověřené výpočty. Šetříte lidské zdroje pro vlastní odbornou práci a vysoké náklady za hardware a software.